v životě prožije 1, 2, hodně dnů, ale jen několik je jich opravdu významných. A na ty nejvýznamnější dny musíte mít ty nejhezčí vzpomínky. Jsem tak nervózní. Ale jdeme na to. Je to tady. Součástí dvora Čehovice je i kaple svaté Anežky, ve které může být proveden obřad, pak uděláte pár kroků a svatba pokračuje.